Čau všichni, já vás zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Dneškem bych chtěl odstartovat novou sérii videí. Tato série se bude týkat konspiračních teorií. Samozřejmě jednou za čas udělám nějaké video top 5 a tak dále, ale primárně bych se teď chtěl soustředit na konspirační teorie. Rozhodl jsem se tak, jelikož mě momentálně tohle téma dost zajímá. Ke konspiračním teoriím mě přivedl kamarád Gaudy. By the way, odkaz na jeho ego budete mít v popisku. Je to zabiják, má svůj shop, kde prodává různé semena, byliny a dalších x věcí. Ale teď už zpět ke konspiračním teoriím. Strašně miluji záhady a tajemno, což je vlastně synonymum pro konspirační teorie. Takže o tom teď budu točit. Diváci tohohle kanálu jsou dle mého názoru naladěni na stejnou creepy vlnu jako já. Takže si myslím, že to bude všem vyhovovat. Jo a málem bych zapomněl, chci tohle téma pořádně rozebrat. Takže bude video nejspíš rozděleno na dva díly. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. A teď už se jdem pustit na první díl série konspirační teorie, který se bude týkat reptiliánů. Žádný jiný cizí druh nenažene lidské psychice tolik strachu. Jsou to bytosti, které mají vzhled podobný hadovi nebo ještěrovi. Je možné, že jsou zdrojem ďáblů a démonických entit, kteří již od rané historie týrají lidstvo? Mnoho výzkumníků udává, že tito ještěři mohou být mytologickými postavami, o nichž se hovoří v mnoha starověkých náboženských textech a lidových přesvědčení. Jedna z mnoha konspiračních teorií mluví o rase s ještěří podobou, jež bývá označována jako reptiliánská. Ta prostřednictvím kříženců, ještěří a lidské rasy ovládá světový řád, a to mimo jiné tím, že vytváří a kontroluje média, vlády, armády, bankovní i obchodní sektor. Za zástupce těchto kříženců je považována všechna aristokracie i vládnoucí politici. Zmiňován bývá například George Washington, George Bush nebo britská královna Alžběta II. Tuto rasu také spojuje se vznikem skupiny iluminátů a prohlašuje, že jejich cílem je ovládnout lidstvo. Úvod máme za sebou. Chtěl jsem vám hlavně přiblížit, o koho by se podle konspiračních teoretiků mělo jednat. Teď si řekneme něco málo o jejich původu, vzhledu a mytologii. Původ a život reptiliánů na Zemi bývá vysvětlován hned několika hlavními teoriemi. Podle jedné z nich jde o bytosti žijící v podzemních městech, v dutinách hlubin Země. Dle některých tvrzení tam takto žijí už dlouhé miliony let. Jiné teorie je označují za bytosti příchozí z planet jiných solárních systémů. Další možností je jejich existence v jiné realitě nebo dimenzi, ze kterých mohou volně přecházet do naší reality. Vzhled reptiliánů. Údajní svědkové uvádí, že reptiliáni jsou většinou většího vzrůstu, sportovní postavy, bez srsti, bez ocasí, pokrytí šupinami a odpovídají ještěří barvě ve spektru od hnědé po zelenou. Obličej pak připomíná ještěra, svislé zorničky, velké oči, plochý nos a malé nebo nezřetelné uši. Mytologie reptiliánů. Několik prastarých národů po celém světě popisovalo reptiliánské bytosti a někteří popisovali reptiliánské humanoidy. V nesčetných mytologiích jsou společné příběhy reptiliánských bytostí, obvykle nehumanoidních, kteří jsou často, ale ne vždy nepřátelští vůči lidskému jedinci. Také dost podobné jsou mýty o moudrých plazech, kteří osvítili lidstvo před úpadkem civilizace. Americká mytologie. Toltécko-majský bůh Gukumac byl popisován jako had moudrosti, který poučil lidstvo. Jeho aztécký protějšek se jmenoval Quetzalcoatl, v Yucatánu se nazýval Kukulkan. Kmen Hopi popisoval jakousi rasu reptoidů, nazývanou Seti, neboli hadí bratři, kteří žili v podzemí. Indiáni kmene Hopi obývají severovýchod Arizony, jsou známí svou moudrostí a míru milovností a také rozsáhlými předpověďmi a tvrzením o kontaktu s prastarou mimozemskou civilizací. Kmen Cherokee a další původní obyvatel Ameriky se také odvolávají na reptoidní rasy. Indická mytologie. V indických písmech a legendách vystupují Naga, což jsou reptiliánské bytosti žijící v podzemí a působící na lidské bytosti na povrchu. Někteří se údajně změnili na člověka. Indické texty se také odkazují na reptiliánskou rasu, nazývanou Sarpa. Siraktae byl kmen lidí s nosními dírkami podobnými plazům namísto nosů a s křivými hadovitými nohami.
Teď si řekneme něco o různých koutech světa, které spojuje jedna věc, a to reptiliáni. Krišna, hinduický Ježíš, seděl pod banánovníkem, kde ho vinoucí Sihat zasvětil do spirituálních znalostí lidstva. Řekové měli ostrov požehnání, neboli zahradu Hesperide. Zde rostou zlatá jablka nesmrtelnosti. Tato zahrada byla bráněna drakem. Číňané měli zahradu, kde roste ovoce nesmrtelnosti, která je také chráněna drakem. Mexičané. Jejich verze příběhu Evy zahrnuje velkého muže připomínajícího hada. Hinduisté mají legendu o svaté hoře Meru, chráněné hrůzostrašným drakem. Víra v hada, poloještěra, poločlověka, dávajícího znalosti lidstvu, je univerzální příběh. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě mi nezapomeňte dát like. Jestli chcete i další takové videa, hoďte mi odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Snad se vám tahle série videí konspiračních teorií bude líbit. Pokud ano, určitě mi to napište do komentářů. Hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu. Já se s váma loučím a vidíme se příště. Ahoj.